Takže nevím, jestli to jede, ale každopádně bych chtěl všem brněnským fanouškům poděkovat za to, jakou mi udělali tady podporu, jak se ke mně chovali, protože já jsem tohleto nikdy nezažil, jsem za to vděčný a upřímně říkám, že ty góly, které jsem tady dal, tak jsou 80% jejich práce. Moc jim za to děkuju a přeju, aby další hráči měli tak, aspoň takovouhle podporu jako já.